Takže zdravím všechny posluchače u dalšího dílu. Jsme tu po menší odmlce, cca rok a půl. A tohle bude takový jenom kratší informační video. Původně mělo být první video rovnou už vlastně představení seriálu. A tohle mělo být druhý video. Bohužel jsem zjistil, že potom, co jsem to nahrával, tak ten software, který jsem nahrával původně, tak to úplně dosral, takže tam byl vlastně celý zvuk, byl úplně desynknutý se zvukem, teda s obrazem, což nevím, no. Takže zkusím to teďko přes jiný software, což bude teďko OBS a uvidíme, jak se s tím popere, no. Takže v každém případě, proč začínám znova a proč jsem skončil. Takže nejdřív si dáme asi to, proč jsem skončil. Vlastně prvotně celý videoblog, vlastně audioblog na začátku vlastně vznikal s takovou krásnou myšlenkou a tou byla ta, že se chci vlastně naučit mluvit. Jo, takže to byl vlastně úplně prvotní záměr, proto vlastně veškeré moje videa byly a teda i budou, tady to je věc, kterou bych si hrozně rád nechal, budou totálně raw záznamy, všechny jsou bez střihu, bez jakýkoliv editace a tak dál. Maximálně editaci beru to jako potom doladit v obraz, nebo když bych chtěl jako něco ukázat, tak to do toho střihnu. Ale jinak já to vždycky hodlám točit na jeden zátah, což je pro mě takovej, jak bych to řekl, taková záruka autenticity toho, že ten člověk opravdu tak, jak mluví, jak ho slyšíte vy, tak vlastně opravdu mluví i v reálu. Jo, protože ty střihy vlastně a tady ty věci dokážou to hodně změnit vlastně ten pohled na to, jak ten člověk je schopen se vyjadřovat a to nemám rád. Jo, takže jak jsem říkal, všechny videa byly a budou vždycky bez sekání, bez záznamů. Většinou to všechno jedu bez nějakých pomůcek nebo nějakého obrovského listu věcí, který bych si chtěl zapamatovat. Vlastně mám maximálně vždycky 4 slova na jeden díl, 4 slova, který bych mohl zapomenout a nechci, abych je zapomenul. Jo, většinou to bývají třeba roky nebo jméno, protože já jsem opravdu pitomý a jména si nepamatuju ani lidí občas, který vídám tamhle, nebo se tamhle s někým bavím a vůbec nevím jméno. Takže asi tak. Nebo o čem bych chtěl točit, vůbec nebudou to žádný daný témata nebo daný okruh. Počítám, že zase hromada filmů, hromada seriálů, protože prostě mě to baví, takže proč bych o tom nemluvil. Dál učit nějaká technika, různé otázky, životní otázky, nadživotní otázky klidně, jo? Prostě po nějaký zamyšlení, prostě klidně i o šílených píčovinách, takže o tom to asi nebude. Jak jsem říkal, původně to všechno vznikalo, protože jsem se chtěl naučit mluvit. A proto to taky nejspíš umřelo, protože jsem se dostal na to mluvení do nějaký určitý úrovně, kde jsem chtěl být. Byl jsem schopen 10 minut odmluvit víceméně bez přestávky, úplně v klidu, nezakoktávat se, neopakovat se, což teďka si zase budu muset zvyknout, protože třeba každopádně je slovo, který říkám každopádně pořád. Takže to se prostě musí odsekat a ono to jde všechno pomalu, ale jak říkám, nahrál jsem jedno video dneska, který jsem musel smazat a teďko tu máme druhý video, takže za mě docela dobrý. Zatím mi to mluví, nemám s tím úplně problém, 4 minutky a žádný zásek. V každém případě, na co se můžete těšit, tak tenhle týden si dáme video o Westworldu, což je nový seriál z dílny HBO a dál uvidíme. Určitě mám hromadu témat, na který jsem za ten rok a půl nebo za ty 2 roky, dejme tomu, budeme tomu říkat 2 roky, za tu pauzu, tak který jsem prostě nastřádal do té hlavy. Říkal jsem si, o tom by bylo super mluvit. A takovýchhle témat mám prostě opravdu fakt mega list teďko v hlavě. A všechny bych teďko já rád vysypal a můžeme se o tom pobavit. Určitě jsem přemýšlel o tom, že bych časem i hodil nějaký talk show, livestream, který by podle mě mohl být docela záživný. Vlastně díky jednomu člověku, který si říká vlastně Standa Show,
což je vlastně takový docela sympatický týpek, který vlastně dost často streamuje na YouTube live vlastně a baví se tam o různých věcích, prostě pososává tam pivko a tak nějak se jako baví o těch věcech, které ho zajímají, lidi ho poslouchají a tak dále, takže teoreticky nějaký podobný formát bych tam určitě taky šoupnul, uvidím jak, kdy, co a tak dále, nevím. Zatím budu určitě nahrávat jenom videa a ty live streamy. Těžko říct, no, minimálně jako mám v hlavě třeba nápad, že bych si opravdu dal třeba jako hodinku, 2 hodinky nějaký oldies muziky a do toho to prosekal nějakýma kecama, dal to všechno live, hele, mohlo by vás to bavit, nebo ne. Takže asi tak, no. Víceméně krycí jméno, nebo Essieho Resurrekce podruhé. Nic jiného mě nenapadlo a uvidíme, jak tohle to všechno dopadne, takže jsem rád, že jste si poslechli celý tady to informativní videjko až sem. Já se s váma rozloučím. Popřeju vám asi krásný pondělní ráno, protože dřív jste si to poslechnout nemohli, protože momentálně, co koukám na hodiny, tak je 4:50 ráno. A já jsem se tady zaseknul absolutně díky té technice, kterou jsem tady se snažil rozběhnout a bylo s tím víc raní, než jsem čekal. Začal jsem, dejme tomu v 1 jsem s tím začal něco dělat, no je tady 5. hodina a konečně dopadlo první video, takže doufejme, že už teď budu moct takhle jenom jednou zmačknout čudlík a všechno to pojede úplně v klidu. Takže mějte se krásně, krásný vstup do nového týdne. Je pondělí, tak si ho užívejte. Venku bude asi zima, takže to bude stát za hovno, ale musíme to nějak přežít, no do léta už jenom půl rok. Tak jo, tak ahoj.